Dobrý den, jmenuji se Libor Pavlíček a v tomhle videu bych rád probral otázku, na kterou se moc nekáže. Ve sborech možná se říká, že se to ví. Tento svět se nám snaží říkat hodně věcí, ale pojďme teda se podívat k jádru věci. Tohle video bych nazval Obětování dětí ďáblům, modlám a idolům a jak se tomu bránit v České republice. Žalm 106, 34 až 40 se můžeme dočíst. K tomu nevyplnili ani národů těch, o kterých jim byl Hospodin poručil, ale směšujíce se s těmi národy, naučili se skutkům jejich a sloužili modlám jejich, kteréž jim byly osídlem. Tím se myslí, že se jim to nelíbilo. Obětovali zajisté syny své a dcery své ďáblům a vylili krev nevinnou, krev synů svých a dcer svých, kteréž obětovali trapidlům kananejských, takže poškvrněná jest země těmi vraždami. A smazali se skutky svými a smilnili činy svými. Protož rozpáliv se v prchlivosti Hospodin na lid svůj, v ošklivost vzal dědictví své. Zde vidíme, že kananejští obětovali svoje děti. A Bůh řekl jasně, aby lid izraelský vyplenil tyhle ty národy, aby oni tak nečinili a nebrali si je vzorem. Což oni neučinili a později tak i dělali. Žijeme v zajímavé době. V době, když v USA se zastavují vraždy dětí a stávají se tyto věci ilegální, pořád u nás to trvá. A lidi to berou jako normální věc. Podívejme se na nějakou statistiku. V USA je denně zavražděno 3000 dětí. V České republice průměrně kolem 50 denně. Bavím se o počtech denně. 3000 dětí přibližně denně v Americe. V České republice 50 dětí přibližně. A ten průzkum byl zveřejněný od roku 1989 až 2012, kdy je ten průměr přibližně těch 50 dětí denně. A v dnešní době je jich pravděpodobně mnohem více. Interrupce. Co to je interrupce? Je operační zákrok, při kterém dochází uměle a záměrně k přerušení těhotenství. Žena může požádat o provedení potratu, tak je to i nazýváno, bez omezení do 12. týdne těhotenství. Co nám říká prezident USA Biden? Je proti tomu, aby bylo uskutečnění zákroku potratu ilegální. Přeje si, aby to bylo legální. Boris Johnson, bývalý premiér vlastně Anglie, aby bylo uskutečnění potratu ilegální, je krok zpět k horšímu. Takže aby se neděly potraty a vraždění dětí, že to je zpět k horšímu. Je to krok zpět k horšímu. Premiér Fiala prohlásil, my chceme jít cestou západu. No jo, pokud si budeme brát ze západu příklad z ekonomických anebo sociálních věcí, dobře, ale mezi ty sociální věci patří, jako třeba můžeme vidět, kde magistrát pražský podporoval vlastně demonstraci v Praze menšiny LGBTQ, o tom se nebudu bavit, ale chceme jít cestou západu. Co nám na tohle řekl Werich, Jan Werich? Pokud si chcete vzít za vzor věci z jiného státu, tak je to fajn. Ale pokud si chcete přebrat jejich kulturu, tak přestanete být národem. My jsme český národ a měli bychom si naši kulturu tady zachovávat a najít cestou západu a brát si tyhle ty věci. A tyhle ty věci jsou hodně špatné. V dnešní době to můžeme chápat jako uctívání skupiny LGBT nebo zvýšení hranice uskutečnění zákroku potratu.
V Americe či ve Velké Británii to může být provedeno do půl roku těhotenství. U nás taky pod jistými podmínky. Pod podmínkou zachování mentálního zdraví ženy. Když je žena těhotná, ano, má v sobě hormony, má v sobě dítě, za zachování mentálního zdraví ženy, když žena je zdravotně zdravá a dítě taky, protože tyhle ty věci se převážně dějí z ekonomických a sociálních důvodů a nežijeme v době, kde by děti umíraly hlady. Ne u nás. A zrůdy to jsou, který tohleto podporují. Ve Velké Británii jedna feministická zrůda dokonce řekla, že by bylo dobré, a já osobně říkám uskutečnění vraždy, do 3. měsíce po narození. Co to je za zrůdu? To jsou tyhle ty ekofeministky, který řeknou, že choďte na potrat, protože tím zachováte zelenou planetu. Nebude tolik lidí. No tak ať vleze na strom, veme si sebou lano, pomotá si ho kolem větve a pak kolem krku. No a domyslete si, co asi může udělat, ať začne sama u sebe, teda ke snižování populace, co jedou tyhle ty vzory. A tímto směrem to směřuje a proto vám to říkám, abyste to věděli. Představte si, že dokonce chtějí, aby bylo vraždění dětí začleněno do lidských práv. Dokonce používají křesťanské slovo, že když se tak nestane, že je to ohavnost vůči ženám. V anglickém slove abomination. Tak tohle dokáže vymyslet fakt jenom zrůda, aby vraždění dětí bylo zahrnuto do lidských práv. Aby žena mohla jít zavraždit své dítě. A můžeme se podívat Izajáš 5:20. Izajáš 5:20. Běda těm, kteří jsou moudří sami u sebe a vedle zdání svého opatrní. Běda těm, kteří jsou silní ku pití vína a muži udatní k smyšlení nápoje opojněného. Kteří ospravedlňují bezbožného pro dary, spravedlnost, pak spravedlivých odjímají od nich. Z té příčiny, jakož plamen ohně šírá strniště a plamen nic obrátí, tak kořen jejich bude jako zhnilina a květ jejich jako prach vzejde, nebo zavrhli zákon Hospodina zástupů a řečí svatého izraelského povrhli. A tady říká běda jim. Běda jim, kteří obracejí slova, který obracejí dobro ve zlo a zlo v dobro. No a pojďme se podívat třeba na malý příklad v nedávné době koronaviru, kde já neočkovaný jsem nemohl jít na sjezdovku do plaváku, i když jsem měl testy, i když jsem byl negativní, tak jsem nemohl jít. A proč? Kde vyhrožování a vydírání neočkovaných lidí, že třeba nemohli jít na tu sjezdovku, bylo zaměněno slovem motivace. Motivace. Motivujeme člověka k dobrému, aby se polepšil. A ne, že vyhrožování a vydírání je zaměněno slovem motivace, protože tohle to bylo jasný vydírání a vyhrožování. A v podstatě tím se i lidská práva těch lidí snížily. Byla to nerovnost. Někdo byl vejš, někdo byl níž. A abych se vrátil k tomu slovu ohavnost vůči ženám, k zastavení potratu. Co je to za absurditu? Ohavnost je vražda dítěte. A jak jsem vám četl z Izajáše 5, běda těm. A to nám říká Bůh. A je to velmi silné vymývání lidských mozků. A je velmi silné. Můžeme se to přečíst, třeba Kazatel 11.5. Kazatel 11.5. Jako ty nevíš,
která je cesta větru, a jak rostou kosti v životě těhotné, tak neznáš díla Božího, který činí všecko. Je to Bůh, který tomu dítěti po oplodnění vajíčka, spermií vdechl život. Je to život a každý vědec vám to může říct. A nebo se můžeme dočíst k 2. Samuelovi. 2. Samuelovi 11. Druhá k Samuelovi, kapitola 11, 4 až 5. Opět poslal David posly, vyptal se o té ženě a řekl, není-liž to Betsabé, dcera Eliamova, manželka Uriáše Hetejského? Opět poslal David posly a vzali, kteráž to, když vešla k němu, obýval s ní, nebo se byla očistila od nečistoty své, potom navrátila se do domu svého. I počala žena ta, protož poslavši oznámila Davidovi chřkuci, těhotná jsem. Počala dítě. V momentě, kdy se oplodní vajíčko spermií, počala jsem těhotná, mám v sobě život. A každá žena, která přijde s fotkou z ultrazvuku, tak řekne svýmu muži, toto je naše dítě. A v momentě, kdy je oplodněno vajíčko, je to dítě. A nezapomeňme na moderní slovo, jako třeba používají embryo. Toto dítě je v určitý fázi vývoje, to embryo. Je to dítě, je to člověk. V momentě, kdy se oplodní vajíčko se spermií, už je to člověk v určitý fázi vývoje. Pak 3 měsíce, půl roku, 1, pak 9 měsíců, narodí se, má 1 rok, 2 roky, 5 let, 20 let, 40, 60. Starší člověk v důchodovém věku 70. Furt je to člověk v určitý fázi vývoje. A můžeme se podívat k Lukášovi 1. kapitola. K Lukášovi 1. kapitola, verš 39 až 41. A tady se bavíme o Marii, která byla matkou našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Tedy povstaši Maria v těch dnech odešla na hory s chvátáním do města Judova. I vešla do domu Zachariášova a pozdravila Alžběty, ta byla taky těhotná. I stalo se, jakž uslyšela Alžběta pozdravení Marie, splesalo nemluvňátko v životě jejím a naplněna je s Duchem svatým Alžběta. To dítě, který měla v bříšku, Bible nazývá nemluvňátkem, ne embryem. Je to nemluvňátko, je to lidský život. A nemusíte být žádný expert, abyste věděli, že oplodněním vajíčka vznikl lidský život. Nemusíte být na to žádný vědec. A pokud chtěně odstraníte lidský život z bříška matky, z jejího lůna, je to vražda. Je to vražda člověka, který je v určitý fázi vývoje. Je to vražda. A toto nemluvňátko, tohle dítě, se nemá jak bavit. A oni to ještě zahrnou do lidských práv, aby žena mohla chodit na potrat. Můžete tomu říkat interrupce, potrat, ale správné slovo je vražda. A pokud jdete na interrupci, potrat, tak tomu říkejte správně. Jdu zavraždit své dítě. Nazývejte to tak. Jdu vraždit své dítě. A Bůh nám říká, nezabiješ. A Bůh nesnáší prolévání nevinné krve. A co? Asi může být horší, než zavraždění nevinného dítěte. A ještě k tomu v lůně matky, kde se cítí být nejbezpečněji. A my bychom o tom měli kázat, ale nekážeme. Nekáže se, protože to není populární a ba navíc. Někteří s tím souhlasí. Ano, jsou i křesťané, kteří s tím souhlasí. A pojďme se podívat, co nám říká k Efeským kapitola 5.
co nám říká k Efeským. Kapitola 5. Efeským, kapitola 5, 11. A neobsujte se skutky neužitečnými tmy, ale raději je trestceme. Tohle to je tma. Tohle to je ďábelský, co se děje. A my bychom neměli s tím mít nic společného. A měli bychom je trestat a bavit se proti vraždění. Naše bojování není proti tělu a krvi, ale proti knížatstvu, proti mocnostem, proti světa pánům, temností věků tohoto, proti duchovním zlostem vysoko. Takový je naše bojování. A tohleto vám sem já přednáším. A můžeme se třeba podívat k 2. Timoteovi. Druhá epištola k Timoteovi, 4. kapitola. A budu číst 1 až 3. Protože já osvědčuji před obličejem Božím a Pána Jezu Krista, který má soudití živé i mrtvé, příchodu svém slavném a království svém. Kaž slovo Boží ponoukej včas, neb ne včas, trestci, žehři, napomínej se vší tichostí a učením. Nebo přijde čas, že zdravého učení nebudou trpěti, ale majíce svrablavé uši, podle svých vlastních žádostí shromažďovati sami sobě budou učitelé. A tohle to jsou ty učitelé. Potrata interrupce je v pořádku. Proč ne? A vymýšlejí si k tomu úplně šílenosti. To jsou šílenosti. Zdravotní servis. Aby učení potratu bylo vykonáno bezpečně. Pro koho? Ano, tohle říká. Učinění potratu musí být vykonáno bezpečně. Ale pro koho? Pro tu matku nebo pro to dítě? Pro koho? Je to vražda. Opakuji, že je to vražda. A žijeme v době, kdy vláda chrání práva žen, protože to určili, že to je právo žen jít na potrat, jít zavraždit svý dítě. A povolení vraždy, zákon 68 z roku 1957 sbírky. A můžete se podívat na Wikipedii, co říká. Přímo si dejte interrupce v Česku. A klikněte si na Wikipedii a tam se dozvíte daleko víc a horších věcí, k čemu to je. Já vám tady uvedu jenom pár statistik. Takže maximum potratů na 100 porodů. 1988 97,1 potratů na 100 živě narozených. 1989 98,2 potratů na 100 narozených. 1990 96,2 potratů na 100 narozených dětí. V těch čísle jsou, kde to žena nechtěla. Ano, takže ty čísla budou nižší. Ale pojďme se podívat přímo tadyhle k tomu. V roce 2005 93 tisíc živě narozených a z toho, z těch 90, je 93 tisíc živě narozených a 21 tisíc interrupcí uměle ze sociálních a ekonomických důvodů. Tak toto je dětský holokaust, co se děje tady v České republice. A jednoho dne, když vyslovíte nesouhlas k vraždě dítěte, tak vás obviní z hate speech, z nenávistného mluvení.
Že jste proti právům žen? Tak když tenhle zákon byl přijatý, tak taky může být tenhle zákon taky zavrhnutý, ne? A o tohle by se měli zabývat a tímhle by se měli zabývat naši politici. Když se tady vrátím 21 000 zavražděných dětí v lůně matky, každý se v dnešní době baví a já cítím smutno a je mi líto, jak lidí na Ukrajině, tak je mi líto i ruských lidí. Protože já mám bratry a sestry v Kristu i na Ukrajině, i v Rusku, i v Číně, i v Austrálii, i v Americe a v každém národě a v každém jazyku. Ale každý se o tomhle baví, ale přitom si nezamete. Před vlastním prahem? 21 000 zavražděných dětí, holokaust. A taky řeknou hate speech. A nebo řeknou nesouhlas k právům žen a propagování a schvalování protiinterrupčního zákona, názoru a řeči. A nebo vám taky můžou říct příklad schvalování a propagování nacismu. Nebo války na Ukrajině. Ne, já neschvaluju válku na Ukrajině, já neschvaluju nacismus, ale to, co se tam děje, je holokaust. Je to válka, dějou se tam vraždy, ale ty vraždy se dějí u nás v České republice. Uvědomte si to. A tohle, že říkám, že by mělo být třeba, nebo jednoho dne bude trestný. To je taky svoboda názoru, co tady říkám. To je taky to, co si o tom myslím. A jenom v České republice dochází k dětskému holokaustu v roce 1990, tisíce dětí, a to je víc k dnešnímu datu, než zemřelo od začátky války dětí na Ukrajině, tak my máme daleko větší množství dětí, anebo se k tomu blížíme k tomuhle. A to se bavím o České republice, která má kolem 10 milionů lidí. V Americe je to 3 000 dětí denně. U nás 50 v průměru. A my máme genocidu v České republice a většina lidí ji dokonce schvaluje. A je zakotvena v zákoně. Co to je tohleto za nesmysl? Bez udání důvodu do 12. týdne. To je 3 měsíce. To dítě má srdce. To bije už to srdce. Je to lidský člověk. Na lékařské doporučení do 24. týdne, což je 6 měsíců. Můj bratránek, myslím, že se přibližně narodil dřív, asi na 7 měsících a má srdce a mluví a cítí lásku, cítí i nenávist, i rozhořčení. Je to lidská bytost. V 6. měsíci do 6 měsíce zavraždí dítě na doporučení lékaře. A to dítě musí v lůnu matky zavraždit. Musí ho tam zavraždit. Nebo kdyby to udělali venku u žijícího dítěte a ne v lůně matky, tak by to bylo klasifikované jako vražda. Proto ho musí rozervat v lůně matky to dítě. Myslím, že i někde na YouTubečku, nevím teďka v angličtině, jak se to řekne, myslím, se to jmenuje Tichý vřískot. A jakmile to jeden doktor, který dělal tyhle ty potraty, tak to okamžitě nechal a byl úplně šílený z toho, málem z toho zešílel. Co se v tom lůně matky děje, když to dítě jdou vraždit. Co to je za paradox? Co to je za nesmysl? A my si hrajeme na nějakou moderní dobu. A někteří říkají, já nesnáším Bible, já nesnáším Boha, když se tam dělá genocida. Bůh trestal tyhle národy, který tohle to konali. A co vy si o tom myslíte? Že tohle zůstane bez trestu? A někdo si řekne, a co takhle znásilnění? No, když chlap znásilní ženu a ona otěhotní. Když znásilněná žena otěhotní a porodí jeho dítě, a to dítě si nechá, a to dítě by v 5 letech se podobalo tomu násilníku, v 5 letech života, v předškolním věku, by se podobalo tomu násilníku. Bylo bych v pořádku ho zavraždit, to dítě?
Zajistit ženě, aby neměla mentální problémy? A co takhle ho zavraždit ve 4 letech? Bylo by to v pořádku? A co takhle zavraždit ve 2 letech? V 1 roce, poloroce, v 1 měsíci po narození. Po narození, hnedka po narození, co zavraždit? Co zavraždit v 6 měsících těhotenství? Nebo ve 3 měsících těhotenství? A co to dítě zavraždit v prvním dnu po otěhotnění? Kde máte svoji laťku, kterou ho dáte přeskočit? Kde vy si řeknete, tady už to stačí, tam už to nejde? Já vám řeknu, tahle laťka, jakmile se spojí vajíčko se spermí, v momentě je to lidský život. Tečka. A znásilnění neopravňuje k vraždě nevinného dítěte. To dítě to neudělalo. A pokud ano, co je to za nesmysl? Měl by být potrestaný podle Bible, kdyby tady byla vláda, která by byla křesťanská a byla by správná, tak v Bibli máme za znásilnění, ten muž by měl být okamžitě daný na smrt. To je řešení. A víte, v dnešní době, nejen ten násilník by měl být daný na smrt, ale i ten doktor, to zvíře, ta zrůda, ne zvířet, to zvíře nedělají, ten doktor, ta zrůda, ta by měla i taky na smrt, protože zavraždil lidský život. A tím by znásilnění tady nebylo, protože by hnedka tyhle skončily na smrt. Chceme na západ. A co takhle se podívat na Island, kde jsou interrupční kliniky. A tam se můžete třeba podívat. Máme interrupční kliniku, tam je normálně postel, na to se lehne žena. Dokonce členové rodiny se tam posadí. To dítě zabijou v lůně matky. Koupí si dokonce, jako se dává k narozeninám nebo k svatbě, tak si koupí přáníčko takovýhle a na tom si nechají uchyláci obtisknout ty malinký nožičky toho zavražděného dítěte a v doma si to dají na skřínku. Nebo na krb, že jim to je líto, že ho zavraždili. To je cesta na západ. Tohle to je uchylárna. A já vám řeknu, co by vyřešilo problém. Popravit toho násilníka, jak jsem se zmiňoval, a tu vraždící zrůdu doktora, který rozerve to dítě na kusy. A co takhle udělat s nemocným člověkem, když doktor řekne, že to dítě se narodí nemocný? No jo, jenže ono takhle mnoho doktorů řeklo, že se to dítě narodí nemocný a ono se narodilo úplně zdravý. A jak jsem vám říkal, kde je ten? Zavraždit ho v měsíci těhotenství? V půlroce těhotenství? Po narození? Nebo ve 3 letech? Nebo v 10 letech? A co takhle ve 20 letech, když onemocní člověk? A co takhle ve 40 letech, když onemocní člověk? A co takhle vyvraždit 3/4 chudáků, starých lidí, kteří pracovali nejenom pro Českou republiku, kteří rodili, kteří vychovávali rodiny. A když má cukrovku nebo nemocný srdce, kde je ta hranice? Zavraždit člověka. Kde je ta hranice? A kdyby tohle mé kázání si dal být jeden člověk k srdci a zachránil by tak jeden lidský život, tak to stojí za to. Dětský život je vzácný. Interrupčními klinikami to jenom začíná. A dítě, které přežije tuhle první věc, je hned ohroženo. Takže když přežije, když ho matka nenechá zavraždit ještě ve svém lůně, tak je hnedka ohroženo. Hnedka po narození do něj napíchají vakcíny. To dítě se nemá kde nakazit. Má svůj imunitní systém. A tímhletím ho jenom rozhodějí. Hnedka po narození. A když to přežije, tak jídlo pro rodiče. Jídlo pro dítě. Setkal jsem se s tím, že na Jelíná kojit. Že jí to nebaví. Tak nakoupí různou potravu pro to dítě a kojí ho tím. Těmáhle potravinama.
Nebavím se o tom, když ta žena nemůže. Je to nutný, ale ne z lenosti. Dětské hračky. Ano, mnohých to zmizelo a podívejme se z PVC. Vtaláty, co se uvolňovaly, kde to ohrožovalo vlastně u muže, to ohrožovalo vlastně jeho budoucí, vlastně, aby mohlo mít dítě. Tohle to ohrožovalo. A když tohle všechno přežijou, tak jim ve škole vypláchnou mozek, aby se z nich stali potenciální přitakávači a účastníci na vraždách dětí, kde jim říkali, že to je normální a že to je v pořádku. A znova bych přečetl Žálm 106. Žálm 106, 34 až 39. K tomu nevyplenili ani národů těch, o kterých jim byl Hospodin poručil, ale směšující se s těmi národy, naučili se skutkům jejich. Jdeme na západ, můžeme se učit skutkům jejich. A sloužili modlám jejich, kteréž jim byly osídlem, obětovali zajisté syny své a dcery své ďáblům a vylili krev nevinnou, krev synů svých a dcer svých, kteréž obětovali trapidlům kananejských, takže poškodeněná je země těmi vraždami. To se děje v dnešní době. Dělo se to, děje se to. A i určitý čas se to ještě bude dít. A Bůh nenávidí prolívání nevinné krve a národy, které tak činili, potrestal vypleněním a smazáním ze země. A tak byla očištěna ta země od krve nevinných. Pojďme se podívat Deuteronomium 7. Deuteronomium kapitola 7, 1 až 2. Když pak tebe uvede Hospodin Bůh tvůj do země, do kteréž ty již vcházíš, aby zvládl jí a vyplení národy mnohé od tváří tvé, hádejte proč? Heteza, Gergezea, Amorea, Kananea, Ferezea, Hevea a Jebuzea, 7 národů větších a silnějších, nežli si ty, a dá je Hospodin Bůh tvůj tobě, abys je popil, jako prokleté vypleníš je, nevejdeš s nimi v smlouvu, ani se slituješ nad nimi. Tohle to je přímo daný příklad, kde oni obětovali svoje děti. Co se děje asi dnes? A jako křesťané bychom měli proti tomu bojovat. Měli, ano, duchovně bojovat a říkat, co to je za zrůdnost a že se tady dějí vraždy. A jsou to vraždy, ať se to někomu líbí nebo ne, protože je to vražda nevinného dítěte nebo mňátka v lůně matky. A můžeme se taky podívat. 2. Korinským kapitola 10. 2. Korinským kapitola 10, 3 až 4. V těle zajisté chodíce, ne podle těla, rytěřujeme. Nebo odění rytěřování našeho není tělesné, ale mocné v Bohu k vyvrácení ohrad. My bychom měli kázat Boží slovo a my bychom měli ukazovat na tyhle ty hříchy, na tyhle ty zrůdnosti, které se tady dějou. A tohleto patří jedna z nich vraždění nevinných dětí. A my bychom měli být duchovní národ. Křesťané, který se o těchto problémech baví a káží proti nim a ne být příznivci tohoto světa. A znova zopakuju, neboť není naše bojování proti tělu a krvi, ale proti knížatstvu, proti mocnostem, proti světa
pánům temností vysoko, proti duchovním zlostem vysoko. A tohle to jsou velmi duchovní zlosti. A tyhle ty zatím stojí. Tyhle ty hlavní představitelé, který tohleto ještě k tomu víc propagují a jsou na to vynakládány nemalé finanční prostředky k vraždám dětí. A jak jsem již četl Deuteronomium, kapitola 7, přečtu vám, četl jsem 1 až 2, kapitola 7. Nikoliv nespřísníš se s nimi, dcery své nedáš synu jejich a dcery jejich nevezmeš synu svému. Protože když si nevěřící člověk, křesťan, veme nevěřící křesťanku, nebo neveme si nevěřícího člověka, který není křesťan, ať je to muž nebo žena, žena si veme nevěřícího muže a muž si žene nevěřící ženu. Jak ji pak zastaví, když ona řekne, já jdu na potrat? Jak ji zastaví? Teď má v sobě taky jeho dítě. Jak on ji zastaví, když ona má na to právo? Podle zákona. Neberme si nevěřící ženu, muže, nedělejme s nima biznis, nemějme je za nejlepší kamarádi, ale buďme přátelští a říkejme jim evangelium, radostnou zprávu. Já vám říkám, jestli jste nějaká žena, která jste tohleto už udělala, poproste Boha o odpuštění a už to nikdy nedělejte. Ale hlavně bychom měli kázat radostnou zprávu, že se můžeme dostat do nebe bez skutků. Jednou spasen, navždy spasen. Podívejte se na mém kanále, jak se dostat do nebe. A není to podle toho, kolik hříchů člověk za život udělal, ale hlavně je to podle toho spasení jsme milostí. Milostí spasení jste skrze víru. A to ne sami ze sebe. Dar je to boží. Ne ze skutků, aby se nikdo nechlubil. A můžeme se podívat k 2. Korinským kapitola 6. 2. Korinským kapitola 6 a budu číst 14 až 16. Netáhněte jiha s nevěřícími, nebo jaký je spolek spravedlnosti s nepravostí a jaké obcování světla s temností. A jaké srovnání Krista s Beliálem, to je ďábel, Satan. Nebo jaký díl věrnému s nevěrným. A jaké spolčení chrámu božího s modlami. Nebo vy jste chrám Boha živého, jakž pověděl Bůh, přebývati budu v nich a procházeti se a budu jejich Bohem a oni budou mým lidem. Každý křesťan, který je spasený a věří v to, že spasení nemůže ztratit, i kdyby udělal sebehorší věc, třeba by tě zavraždil, anebo spáchal sebevraždu, nemůže přijít o spasení. A kdo tomuhle věří? Jednou spasen, navždy spasen, tak je znamenáný Duchem Svatým. A proč my bychom se měli tady táhnout s tímto světem, který je takový hříšný a hnusný a dochází tady k vraždám? Máme Ducha Svatého a neposlouchejte, co vám tento svět říká. Máme principy a nebuďme kompromisní s tímhle světem a jeho nauky proti božím věcem, který jsou. Jak hrozný by byl kompromis souhlasit s vražděním dětí. Co byste dělali, kdyby vaše nevěřící žena řekla, že jde na potrat? Se slovy, moje tělo, moje rozhodnutí, my body, my choice. Tak za prvý to není její tělo, v tom jejím těle je lidský život, lidské tělo. A ne moje tělo, moje rozhodnutí. A bavíme se i o vakcínách, kolik vakcín dostane v prvním roce života lidský člověk, který v podstatě nemá být čím ohrožený. A jak jsem četl Žálm 106, učili se obětovat děti modlám, což se děje i dnes.
to takový nahatý, počmáraný feministky, který nemají vůbec žádnou autoritu. Nemají autoritu. Nikdo není jejich autorita. Ekofeministky, úplně nejhorší. Který počmáraný a nahatý lítají po ulici a křičej my body, my choice. Já můžu vraždit svoje dítě. A brečej tam, jak jim je smutno, že nemůže zavraždit svoje vlastní dítě ve svém lůnu. Co to je za zrůdu? Modla. Jaký takový modly asi jsou? Modla dovolený, modla ekonomická, modla sociální. A zde je příběh, co jsem slyšel jednoho vegetariána. Říkal to svýmu podřízenému, který pro ní pracoval, křesťanovi. Jak je hrozné vraždit zvířata. Proto byl vegetarián. A on mu odpověděl, no jo, ale co takový interrupce zavraždit vlastně v mrčině lůně dítě. Tak to je pro něho v pořádku zavraždit dítě v lůně matky. Ale zabít zvíře pro jídlo není v pořádku. Co je to za zrůdnost? A proto bychom se neměli spolčovat s těmito národy a přijímat jejich nauky. A tyhle stvůry vám budou říkat, co je morálního a přitom podporují a schvalují vraždění dětí. Jsou to dětské oběti, ať už ze sociálních a ekonomických důvodů. Co je to za nesmysl? Moje tělo, moje rozhodnutí. Není to jejich tělo, je to tělo dítěte. Odtrhneme se od těch lidí a jejich názorů a činů. To bychom měli dělat. A tohleto si přejete, aby Bůh potrestal tyhle ty národy, který tak činí? Kolik je asi národů na světě, který tak nečiní? Teďka s tím začala Amerika, který s tím přestávají to tak činit. Tak Petro, pane Petře, premiére Fialo, tak když chcete jít na západ, tak si vemte příklad z Ameriky, aby nedocházelo k interrupcím, k vraždám a potratům dětí. A pojďme se podívat. 1. Korinským kapitola 10. 1. Korinským kapitola 10, 14. Protož, moji milí, utíkejte od modlářství. Tohle to jsou modly tohoto světa. Jaký to jsou modly? Vyzdvihování tohoto světa? Ale já vám ukážu, co to je za modly. A tady se bavíme o duchovním boji dneška. Modly tohoto světa. Někdo si představuje jako třeba katolická církev, a nejenom katolická, jako buddhismus. Mají tam z nějakého šutru vytesanou nějakou sochu, nebo rytinu, nebo malbu, nebo ze dřeva, mají vytesaný nějaký miminko, kde si tamhle katolický kněz se k němu modlí a líbá kus vyřezaného dřeva, počmáraného barvou a líbá ho a všichni si myslí, že líbá Ježíška. Ne, líbá kus dřeva. A byla by legrace, kdyby to bylo jako v Deuteronomium 7, 4 až 5. A znova vám to přečtu. Deuteronomium kapitola 4. Ne, Deuteronomium kapitola 7. Neboť by odvedla syna tvého od následování mne a sloužili by bohům cizím, pročež popudila by se prchlevost Hospodina na vás a zahladil by tě rychle. Ale raději toto jim čiňte. Oltáře jejich zbořte, modly jejich stroskotejte, háje také posekejte a rytiny jejich ohněm spalte. Tak když se
zamyslím, kdyby se to dnešní době řídilo podle starého zákona, což naše bojování není proti tělu a krvi, tak by to byla to legrace, že jo? Katolíci, buddhisti, hinduisti a tak dále. Byla by to docela legrace. Ale jednoho dne to bude posekaný a spálený. S příchodem našeho Pána Spasitele Ježíše Krista, který přímo tyhle ty zákony po 1000 let uvede v praxi. Pojďme se podívat Izajáš 58. Izajáš, kapitola 58, 1. Volej vším hrdlem, nezadržuj, jako trouba povyš hlasu svého a oznám lidu mému převrácenost jejich a domu Jákobovu hřích jejich. A já vám tuhletu převrácenost a tyhle ty zrůdnosti, které se dějou, vám tady říkám. Měli bychom o tom kázat a ne o tom mlčet. Takhle my musíme ničit tyto idoly modly tohoto světa. Proti hříchu a proti falešným prorokům. A toto bychom měli slyšet ve sborech. A proti sodomitům taky a proti vraždám dětí taky. A já nejsem žádný falešný prorok jako papež, ale zde já držím Bibli. A pokud mi nevěříte, tak to máte v sobě problém. Vyvarujte se modlám. Izajáš 59:21. Boží slovo je vděčné. Tatoť pak bude smlouva má s nimi, praví Hospodin. Duch můj, kterýž je v tobě a slova má, která jsem vložil v ústa tvá, neodejdou od úst tvých, ani od úst semene tvého, ani od úst potomků semene tvého, praví Hospodin od tohoto času až na věky. Boží slovo je věčné. A znova bych se vrátil žálm 106, 35 až 40. Ale směšující se s těmi národy, naučili se skutkům jejich a sloužili modlám jejich, kteréž jim byli osídlem, obětovali zajisté syny své a dcery své ďáblům a vylili krev nevinnou, krev synů svých a krev a dcer svých, kteréž obětovali trapidlům kananejským tak, že se poškvrnila jest země těmito vraždami a smazali se skutky svými a smilnili činy svými. Pardon. Pokud se nebudeme řídit Božím slovem, toto je pak nehezké řešení, které může přijít od Boha. Že nás smaže. Potrestá nás. Tolik tisíce dětí zavražděno v tomto národě každý rok v lůně matky. Ale představme si, kolik dětí, a to je docela takový paradox, ale představme si, kolik dětí je v nebi, kteříž byli zamordováni. Protože tyhle ty děti přijdou do nebe. A buďme upřímní, kolik bych se jich tam jinak dostalo, když by byli vychováváni v takové rodině, třeba matky, která jde zavraždit svý dítě. Kolik dětí by se tam dostalo? Kolik dětí by slyšelo evangelium? Kolik dětí by šlo křesťanskou cestou? Kolika těm dětem by bylo řečeno evangelium, když církve evangelium nekážou radostnou zprávu? Můžete se podívat, jak kázat evangelium. No se podívejte, pokud nejste spasení, podívejte se, jak se dostat do nebe. 15 minut a můžete si být 100% jistý, že se tam dostanete. A nejlepší scénář pro tyhle ty zavražděný děti by bylo zajisté křesťanská rodina, být spasen, sloužit Bohu a mít podklad v království nebeském pro věčný život a pak jednoho dne ve stáří zemřít a být připojený ke Kristu. Druhá Samuelova, kapitola 12. A tohle je příběh, kdy David zhřešil a z jeho dítě, z toho nemanželského vztahu, kde udělal chybu, je v nebi. A David
je spasený člověk, protože spasení jste skrze víru, a to ne sami ze sebe, dar je to boží, ne ze skutku, aby si nikdo nechlubil. David je v nebi. David za svýho života tady na zemi, když to dítě zemřelo, tak on si uvědomil, že jednoho dne, že evangelium věčné bylo za starého za nového zákona stejný, on si uvědomoval, že to dítě, který zemřelo, je v nebi a řekl toto. 2. Samuelova kapitola 12 a budu číst 22 až 23. Kterýž to řekl, pokud ještě dítě živo bylo, postil jsem se a plakal, nebo jsem řekl, kdo ví. Můžeť se smilovat i nade mnou Hospodin, aby živo bylo dítě. To dítě zemřelo. Nyní pak, poněvadž umřelo, proč se mám postiti? Zdaliž budu moci zase je vzkřísiti? Jáť půjdu k němu, ale ono se nenavrátí ke mně. Davidovi bylo jasný, že jednoho dne, když zemře, půjde ke Kristu a s tím dítětem se tam setká. Ale bylo mu taky jasný, že to dítě se nemůže navrátit k němu. A je úžasné, že tyto zamordované děti jsou teď v nebi. A my nesmíme být účastníci tohoto násilí, aby se vylívala nevinná krev. A čí je asi víc nevinná krev, než nemluvňátka, dítěte, který za svůj život ještě vůbec nic špatného neprovedlo. A můžeme se podívat k Jakuba 1. Jakuba kapitola 1, 27. Náboženství čisté a nepoškvrněné před Bohem a Otcem totoť jest. Navštěvovati sirotky a vdovy v soužení jejich a odstříhati sebe nepoškvrněného od světa. Podívejte se z okna. Co to je za špínu, co se tam děje? Vraždění dětí a další věci. A proto bychom měli být nepoškvrnění od tohoto světa a nesměšovati se s těmito národy, s tímhletím modlářstvím idolů, jako je třeba Hollywood, modly a idolové, co jsou modla dovolených. Modla jezdit na víkendy, nechci mít dítě, půjdu ho zavraždit, aby jsme na sjezdovce byli jenom já a můj manžel a neměli děti, zamordovat to dítě, abych nemusel já sobec se o to dítě starat, když pojedu do Egypta na dovolenou. Tohle to jsou idoly modlářství tohoto světa. Tyhle ty lidi a vlády si přejou, aby tyhle ty děti byly vraždění a já vám říkám, tyhle ty idolové. Jedna hollywoodská hvězda dokonce prohlásila při předávání cen, no, že v podstatě natáčení toho daného filmu, že otěhotněla a aby ten film mohla dotočit, že se tak obětovala, že šla na potrat a zavražila svý dítě. Někteří tleskali, někteří stáli tam nebo seděli s otevřenou pusou, ale já vám řeknu, co to je. Peníze. Kariéra. Modla kariéry. Modla dostudovat univerzitu. A jak jsem říkal, modla dovolených. Tohle to jsou všechno modly. Být idol. A co si budeme povídat? Vždyť je to i idol, třeba třeba na Instagramu. Selfiečka, idol hezkého těla, nechci mít dítě, abych měla krásné tělo. A položme si otázku. V jaké fázi lidského vývoje je v pořádku zavraždit člověka? V jaké fázi?